Ahoj, já jsem Sára. My tady máme takovou chatku a vedle toho máme hlavní dům. V té chatce my dvě máme pokojíčky, protože tačka neměl moc peněz. Navíc tady žijem, jak už jsem řekla, jenom s tačkou, protože mamka umřela při autonehodě. Mám ještě sestru Karin. Ona vám už určitě řekne zbytek. No a to je tak o mě skoro všechno. Jo, a mám ráda moc tanec. Ahoj, já jsem Karin. Jsem možná trochu živější než Sára, ale jak už vám určitě řekla, nás byste určitě tak jednoduše nerozeznali. Mám jinak taky ráda tanec a vlastně nic, no. Jinak bydlíme teda už jen s taťkou, ale furt má tu postel připravenou. Pro jistotu. Tak, holky, jestli budete hodné a ustane déšť, tak možná pojedeme tady na ten koupák, protože dneska nejedete do školy. Je, super, tati. Hej, Sáro, jedeme na koupák, mám ti to vzkázat. Super, už se těším, jak tam pořádně zařádíme. Pamatuješ? Jo, minulý rok, když jsme tady ještě nebyli. Jo, to bylo úplně dobrý. Málem nás toho koupaliště vykázali, pamatuješ, že jo? No jasně, ségra, co bych neměla pamatovat. Ty jo, ale to byla ještě úplně zhábava, to ti musím říct. Jo. Ale jo, ségra, my jsme takový dvě fajn holky. Jsme pěkný, ne? Vážně jsme, fakt kámošky. Jo. Hej, Karin, Sáro, pojďte. Den. Jo, hurá, jedem, taky tak rychle, nastartuj tu Škodovku. Už tam chcem co nejrychleji bejt. Jo, a taky mimochodem. No, co je, Sáro? Kdy mám MP4! Teda, Sáro. Hurá, jedem. Už jsme tu. Jo, super, je to tady ještě lepší, než jsem si myslela. Jo. Hop. Jupí. Já si těším taky rychle. No jo, furt. Tati. Ano, Karin. Já jdu na to, jo, na houpačky, jo? Jo. Mě, holky, najdete tam u té budky, jo? S jídlem. Jasně, tati. Až vás zavolám, tak ať jste zpátky. Jasně, tati. Tak my jdem. Jo. Jo, houpačky, moje záliba největší. Jo, juhu. Tak. Posadíme se. Hop. Půjde mi někdo rozhoupat? Tak už jsem tady. No, konečně jsem to zdolala. To bylo něco. Já mám. Já mám vodu v uších. Dobrý. Tak. Zkusím skočit z skokanského prkna. Jo, juhu. Tak. Hej. Já mám strach. Ne, já jdu domů, mámí. Ne. Ale co, zkusit to musím. Zkusím to ještě jednou. A po druhé. Tak.
Ne, už si to zase kejve. Dolů. Ne. Ale ne, já to zkusím na potřetí a naposledy. Nakonec všeho dobrého. Mám trochu rýmu. Ale radši to tačkovi moc neříkám. No. Jo, jupi, juhu. Sára jsem, jo, Sára statečina, jo, uhu. Tak, a budu plavat, jo, jdeme na to, uhu. Plavu, to je super, uhu. Jo, uhu. Fuj. Au, fuj. Tuc. Jo, to je něco, jupi. Tam je ještě jeden vodní skokánek, ale ten si jdu potom. Je, už se smívá, teďka bude volat. Hej, Karin, Sáro. No jo, už jdu, tatí. Jo, super. Škoda, že tu Karin není, ta by si toho užívala. Jo, tak jdu vylézt. Ale přece to jen byl super zážitek. Jo, to musím uznat. Už jsme doma, jupi. A proč jsme tak pozdě? Hele, šupejte do postele. Kvůli Sáři jsme se zdrželi. No jo, taky, ale když už jsem byla usušená, tak jako mi se to nechtělo zase prostě jako obcházet, no, to. A vlastně, tak jsem tam hupla do té vody ještě jednou. A musela se zase usušit. No, mazejte holky do postele. Jasně, taky. Hej, Karin. No, Sáro. My jsme přece povedená dvojka, jasně, ségra. My jsme prostě nejlepší, jo. Super, jasan. A teďka do postele, holky, mazejte. No jo, dobrou tati, dobrou holky, dobrou tati. Ale přece to byly skvělý zážitky. Doufám, že si to brzy zopakuju. Hej, ty, Karin, no Sáro, nemáš náhodou trochu strach z toho zítřka? Proč? No, protože já jako mám docela, když jdem poprvé do školy. Ale neděs se furt. To máš jenom takový jakýsi zatvrzelý geny, no. Táta se nejspíš taky bál, když měl jít poprvé do školy. No. A neboj, já tam budu s tebou. Sice nás nikdo nerozezná, ale to je fuk. Však si na nás brzy zvyk. Ale stejně to byl super den, ne, Karin? Dobrou.